Hezky se protáhneme a jdeme na to. Máme tady nějaký technikálie, něco s filmem, jak to tak bývá. Slyšíme světelný meč. Tohle vypadá jako jeskyně na Akto, kde bude bydlet Luke Skywalker. Tohle to jsou samozřejmě okna z nějakého křižníku zase. Vypadá to úžasně. Vím přesně tenhle ten tvar. Ten znám, protože jsem ho dělal pro svůj hlavní tenhle ten, že jo, pro svůj hlavní banner na kanále. To je Akto. To je Akto. To jsou domečky na Akto a otázkou je, jestli tam nějací obyvatelé budou. Podle Vanity Fair něco tam je. Já věděl, že si na nás uděláš ještě čas. Je na tebe spolech. To jsem rád. Tak, Millennium Falcon, nebo alespoň jeho části. Tohle mě strašně pobavilo, když jsem to viděl. Jak ten safety corner nese prostě vypreparovanýho a úplně vykuchanýho R2D2 někam dolů ze skály na tom Skalik Islandu, nebo jak se to jmenuje, prostě absolutně super. Absolutně super. Tak, dobrý, všechno jede, jak má. OK, jsem rád. Tak, a teď tam vrať zase ten chat kouzelníku. Tak, kusy, C3PO, vidíme BB-8, Chewie v natáčkách, z toho by se měl stát nějaký mím minimálně. Jako možná se tak narodila, možná je to Maybelline, vím, že už běží po internetu ten mím. Co se týká tím, jako to je, že to je L'Oreal Paris nebo něco podobného. Tak, co to máme dál? Někde se. Všimněte si, to jsou strašně krásný speedry. A hezky takový, člověku si říkáte, jo, co z nich uvidíme? Uvidíme nějaký speedrový závod, anebo to budou spíš speedry, které budou zaparkovaný před tím luxusním kasínem, na který se podíváme? Uvidíme. Anthony Daniels, jasný? Tak. Tohle je z té planety Crate, vidíme ten modrej, teda ten červený písek, jak je tam rozprsknutý. A zajímalo by mě, jestli teda, když vidíme tenhle ten pohled z toho zákopu, jestli se dočkáme nějakých zákopových válek v rámci Star Wars. To by bylo absolutně úžasný, nebo něco takového. Tyjo, to by bylo fakt super, jako povstalci zase střílejí ze zákopu, jako tomu bylo na Hotu a Imperium se blíží opět s nějakýma obříma volkrama. Fakt by to bylo super, jenom kdyby to bylo trošičku brutálnější než na tom Hotu a trošku delší. Ale ta scéna je to prostě nádherná, ten kontrast, ty bílý a červený a černý, oh, bože, to je krása. Rey? Millennium Falcon v noci s ohníčkem. Opečem si bůřta. Snad to nebude zvuky, je. Jako takhle uříznout hlavu BB-8 a ještě se tím kochat, no není to horší, není to příšerný. Není to příšerný. Na tohle jsem hodně zvědavý, protože všimněte si, jak oni jsou pod vodou všichni, tak jsem zvědavý fakt, co se tady bude dít, jako jestli a v dalších scénách uvidíme, jak se někdo potápí, jestli se Rey bude pro něco potápět, například pro Kyber krystál. Takže tak, to by bylo super. Finn má nový účes, jak se mi zdá, trošku. Ale tohle je taky další krásná scéna, jak tam Luke, prostě ta obrovská černá skála, jak on tam sedí jenom tak prostě v tom svým habitu. Tyjo, to vypadá jako princezna Leia na Akto. To se na mě nezlobte, ale tohle vypadá jako princezna Leia na Akto. Znamená to, že se sejde s Lukem právě na Akto, nebo se sejdou někde úplně jinde? A tady mám spuštěný tyhle věci, to bych asi úplně nemusel. Takže uvidíme. Tak, tohle je evidentně pokračování té scény z konce sedmičky, kde Rey předává světelný meč Lukovi a ten ji tady přijímá, samozřejmě má tady ty zelené pásky, které znamenají, že tam, že tam bude mít potom v postprodukci přidanou tu umělou ruku kovovou, takže to se nemusíte bát, že by tam byl jako v epizodě 7 měl normálně kovovou ruku a teď má normální ruku a s prstýnkama. A co to je za prstýnky a proč už je nemám?
nevypadá zrovna nadšeně, že ten meč má dostat, ale stejně si neodpustím jako ten vzpomínku na ten mím. Byla k tomu meči i ruka. Máš i tu ruku? Tak, bude záznam, měj spíš bude. To je prostě krásný místo. Tohle je Dubrovník, v Chorvatsku myslím, nebo tak někde. A tam se bude natáčet to kasino. Oh, to vypadá prostě překrásně. Zase pou v černý X-Wing. A 3, 2, 1, BOOM! Tak, plně si znal já. Je vidět, že se všichni dobře baví. Tady je Poe, Finn, Rose a Rey. Tyjo, co to je? Tohle vypadá skvěle, jako nějaká velmi zajímavá zbraň. Ještě by z toho mohl být světelný luk nebo něco podobného. Tak. Teďka tam budou ty zvířátka, ty jsou super. A mně se strašně líbí, jak George Lucas řekl, že ve Star Wars psi nejsou. George Lucas je pryč a najednou máme ve Star Wars vlka, který ho uvidíme v Rebels. A bum, pes. Prostě super. Jako takový malý trolling vůči George Lucasovi se vždycky hodí. Ale já bych mohl ten livestream pauznout, tak mi tady nedělá bordel. Tak a jdeme dál. No a tady vidíte, někdo se potápí. A vidíme potvrzená Maz, protože to je ta Lupita Nguo, nebo jak se jmenuje. A ta hra je Maz a tady má na sobě ten přístroj na snímání obličeje a bude tam v tom případě v epizodě 8 maskanáta potvrzeno, hashtag, já vám to říkal. Tohle je strašně pěkný tvoreček, mě to strašně připomíná takový ty slimáky s Futurami. Slim McKenzie. To je ta Vice Admirálka. Pou v kokpitu a velmi co to je za kokpit, protože na X-Wing je to kulatý. Budeme si muset nechat překvapit. Možná to je ten těžký bombardér. Tady vidíme generála Huxe. Ano, Finn má nějaké zase chytré řeči. Jo, to je ta scéna, jak Ryan Johnson má tam ten rozhovor ve vukýštině a Finn k tomu poznamenává, že jako je to asi jediný režisér, který prostě umí mluvit vukýsky nebo něco na ten způsob. Což je moc pěkný detail. Tak bych si s Chewiekem chtěl pokecat jako rovný s rovným. Tak, ano, čtu všechny otázky do Q&A. Tak, tohle je záběr z těch fotek od Vanity Fair, jak Rey někam běží, viděli jsme to i v traileru. Phasma, yes. A vypadá naleštěnější než kdy jindy. A všimněte si prosím, tohle to je ten záběr, který se bude točit, co jsme viděli v traileru z té dálky. A tohle to je ta skála. Vidíte na ní někde mistra Jodu? Nebo loutku mistra Jody, aby to mohlo házet ten stín? Ne, prostě vypadá to, že na tom kusu skály roste prostě nějaký divný strom. Nějaký divnostrom. A takže tam není žádný Joda. Hashtag vrtulník ve Star Wars potvrzen. Čuj. A princezno, ty nám chybí, budeš chybět. Tohle je přesně ono. Jako dočkáme se nějaký zákopový války? Protože všimněte si, jak dotyčný či dotyčná, nevím jestli je to Poe nebo Rose, ale jak se sklouzává po nějakým evidentně hladkým povrchu přímo do zákopu nějakýho, kde jsou prostě i připravený něco ve stylu zákopových těchhletěch žebříčků. To je prostě úžasný. To je prostě super. Tady někdo si udělal letecký den. Tady jsme mohli vidět na chvíli postavu, o který někdo spekuluje, že to je Ezra, někdo spekuluje, že to je úplně někdo jiný. Zkrátka jednoduše Benicio del Toro a jeho postava DJ. A všimněte si, jak má tenhle ten člověk inteligentně tu ruku, takže mu nevidíme k opasku, jestli tam náhodou neuvidíme třeba za třpětice nějaký světelný mečík. Takže tady vidíme asi, řekl bych, typnul bych si tak střílnu toho těžkého bombardéru,
podle toho, jak je umístěný tady v tomhletom. Tak. Tak, tohle vypadá velmi nadějně a jde tahle ta scéna. Ano, kdo by si to nechtěl zaspívat? Zase vidíme speeder. To jsme viděli, jak převáží. Tohleto. Jak se na Ray nahrnou tři další lidi s něčím, co odolá evidentně světelnému meči. Protože všimněte si, že ona má repliku světelného meče, ne tý svý tyčky. Takže uvidíme. Upřímně si myslím, že to bude nakonec, že to budou zase ty Stormtroopsy s nějakou zbraní nablízko, která dokáže odolat světelnému meči. Možná to budou ty pretoriáni, ta garda Snoukova. A možná to budou také rytíři z Renu. Musíme se nechat překvapit. Muhehehe, hype is real. Tak, malé děti. Tady zase nějaký hopsání. Tohle je strašně roztomilý. Co to je? Já to chci domů. Ne to, to taky ne. Tohleto. Co to je, pane bože? Vidíte to? Ty očička. To vypadá jak malej chlupatý přítulný hatík. My chceme. Hashtag, Tybrně, protože tohle je úžasný stvoření. Já ho chci domů. Tohle vypadá na Fina v base. Jak se tam asi černý dostal? Hashtag no racist. Ryan Johnson ze zákopu. A tady vidíme, musím říct ale, že ta Rose v té uniformě modrý s tímhletím vypadá strašně vtipně. Já nevím proč, prostě možná to je tím, jaký má tvarovaný obličej, možná to je tím, že to sebere nějakýmu mnohem většímu člověku, ale prostě to, nebo menšímu, ale prostě to vypadá jako Indiana Jones, když na sebe nacpal tu, když se nacpal do té fašistické uniformy v dobyvatelích ztracený archy, jak prostě mu to vůbec nesedělo, tu čepici měl absolutně mimo, ale prostě vypadá to fakt strašně vtipně, nevím proč, prostě něco mi na tom přijde strašně vtipně. A samozřejmě Finn vedle ní, ten vypadá trošičku líp, a když ho takhle vidím v té uniformě, hele, nemůže být Finn náhodou syn Panaky? Protože by to docela dávalo smysl, protože když se na něj tak podívám, tak ta jistá podoba tam je. Takže nová teorie, Finn je synem Panaky. A Panaka byl, nebo synem, možná spíš vnukem, nebo nějakým vzdáleným příbuzným, ale prostě určitě tam je nějaká vazba na Panaku. Nová teorie. Šup s ní na Reddit, ať nám ji někdo vyvrátí. Tak, tady to vypadalo na pěknou sbírku přilep. Možná to je odrazem světla, ale tahle mi přijde zlatá. Tahle mi přijde rozbitá. Tamhle ty mi přijdou v pohodě. Sakra, zase mi někdo ukradl teorii. To je příšerný. A-wingy? Ty brďo, to jako fakt nechaj někoho vybouchnout v A-wingu zaživa? Já to nejsem! Boom! Tohle vypadá jako chlapík, který padá někam mezi bomby. Takže předpokládám, že to bude scéna z toho bombardéru. A tohle jsou připravené ty bomby, protože logicky bombardér musí níst nějaký bomby. A nebo jsou to malý vajíčka ve třelce a ten film bude od prostředka úplně něco jiného v podstatě jako Alien Covenant. Na Panaku si dáme Panáka. Yeeej! A BB-8. Tyjo, ta tý krabici dala docela zabrat, jen bych chtěl vidět, kdyby to byl nějaký reálnej soupeř. Hashtag Ray is OP, tyjo. Sundala krabici. Podívejte se na ty obří díry. Vidíte to? Prostě Ray je nehorázně OP. A pokud jste papírová krabice, tak se rozhodně bojte. Ten sál vypadá bombově, no. Fakt se nemůžu dočkat, protože tohle je fakt další nádherná scéna. A kdybyste mi řekli, že to je ze Star Wars, tak já bych vám prostě nevěřil. Tohle je fakt překrásný. A tady to vzadu bude ještě určitě nějakým způsobem dodělávaný, že tam občas prolítne nějaká lodička nebo něco takového. Fakt překrásný.
Fakt. A těch lidí v různých kostýmech, v různých tohleto, že to opravdu nebudou jenom CGIčka, ale že tam v tom davu vidíte kromě lidí nějaký mimozemšťany různě, nebo mimozemšťany, ne lidi, protože ve Star Wars nejsou mimozemšťani, že jo? Když tam není země. Tak. Ano, Carrie Fisher, budeš se na nás stejskat. Wow, to jsou velmi zvláštní druh mimozemšťanů. Velmi zvláštní. Tak. A je to tam zase, co to je, pane bože? Co to je? Nějaký zvířátko z Akto? Co to, pane bože, je? Mě to zabíjí zevnitř. Mě to zabíjí zevnitř. Další pěkná scéna. Wow, to vypadá na imperiální destruktor v problémech. Ve velkých problémech. Hele, a tady to vypadá, že si někdo vzal Krennikův pláštík. Pojďme se vrátit, jestli je to skutečně člověk. Ne, to tam ten Hadrian tak stojí. OK, nevadí, už jsem si myslel, že Krennik měl nějakýho následovníka, který si řekl Wopa, hipsta style, a prostě jel svoji vlastní řadu oblečení a la Krennik. A jen si to vemte, jako Krennik byl ještě před epizodou 4 a po vlastně epizodě 7 by to bylo ještě víc hipster, protože to bylo ještě dávno v minulosti. Hustý. Lachtan. To není Lachtan, to vypadá spíš jak tuleň. Hele, zase nějaká ledová planeta. Nebo alespoň skalnatá planeta. A Rey má trošičku jiný úbor, mi přijde. Oh, ta se bude převlíkat snad častějc než ta holka ve třetích Transformerech. Ale vypadá to, že všichni budou mít... Rey má Anakinův světelný meč, Lukův, což může pravděpodobně znamenat to, že se nedočkáme toho, že si postaví vlastní světelný meč. Má svoji vlastní verzi kápě. Je pravda, že vypadá možná trošku jako červená karkulka, kdyby se to přebarvilo na červeno, takže to není úplně můj šálek kávy. Nicméně, až to uvidíme komplet jako celý outfit, tak možná změním názor. Nicméně, pojďme se vrátit k tanečku. Ne, chci se tady kouknout na Kylo Rena, který mu asi tu jizvu budou dodělávat v postprodukci, protože tady vidíme jenom takovej... No tady nevidíme nic a tady vidíme jenom takovou malou šmouhu, která je pravděpodobně jenom, že má bordel na očích. Takže měl by se umýt Kylo Rene konečně. Pokud si od Starkiller Base neviděl sprchu, je něco špatně. Tak. Hej, reklama na Apple. Co? Product placement. Zažalujte je někdo, než to udělám já. Star Wars, The Last Jedi. Woo! Akbar to nakonec rozsvítil, tak jak už to většinou bývá. Takže toliko k tomu rozboru. Musím říct, že dokázal mě nahypovat víc než trailer. Protože opravdu jsme viděli fůru malých kousíčků z různých věcí, viděli jsme, jakou atmosféru zhruba ten film bude mít, jaký lokace a jak to bude vypadat, ale nevíme nic z příběhu a to je prostě super a za to si musíme všech ve Star z Lucasfilmu samozřejmě velmi vážit a já se velmi těším na to, co nás čeká v prosinci, kdy půjdeme na tenhle film všichni do kina. Takže hashtag hype is real. Takže se na to nejdřív podíváme v celku a potom to vezmu hezky. Wow, Mon Calamaryjský křižník. Cool. Takže nejdřív se na to podíváme na celek, jako na celek, a potom to vezmeme kousíček po kousíčku. Hezky. Wow, X-Wing. X-Wing. Když loď vystoupí z hyperprostoru, to je tak boží za prvý zvuk a za druhý ten obraz, jak tam nic není, a potom udělá to jenom taký to. Tum. Pardon, už to nebudu pauzovat. Ale ta hudba zase. TIE Fighter. The idea of the Imperial perspective is you never really understand who they are as people, right? How the organization works.
Krása, krása, krása. Tak a jenom merci, jo. Tak ukažte nám tu naší Inferno Squad. No, povídej. No. Tak to jsme nepotřebovali vidět, že Darth Vader byl usmažen nakonec, to jsme věděli. Tak, můžu ukázat Discord, když budete chtít. Wow, gameplay záběry. Nice. Viděli jste toho rebela? Ten droidík vypadá celkem užitečně. Inferno Squad is a black ops team that most people don't even know exist. We weren't expecting special forces. We happen to be on Endor when the second Death Star explodes. Až zase budou v Tartaru mluvit o nějaký Juanitě, tak mě bude bolet tu srdéčka, ale prostě ta ženská je strašně sympatická. Kam ti můžu poslat fanouškové je fan art nebo něco podobného. Ještě nikam v září mám naplánovaný zařídit si set-top box, abyste mi mohli svý balíčky posílat tam. Takže v tuhle chvíli ještě nikam. Tyjo, ta planeta vypadá super, tyjo, to vypadá jak mix Mirror's Edge a Titanfall. Tyjo, jestli je tohle cutscéna, tak to vypadá prostě skvěle, to je, oh. Teď jsem si nacpal pěst do pusy jako Arnold Ida Schrimmer. Interested and invested in how far the Empire is willing to go. He was an orphan. Hele, to je ten. To je kapitán Lance Erroa. Cool. Cool. Hustý. A jmenuje se Hask. Needed something to latch onto. Empire is peace and justice and order. Even when people are faltering around him, he pushes forward and says, no, the Empire is the way. I'm picking up distress calls, too many to count. Tohle vypadá, že někdo vzal prostě princip Halo ODST a nasadil ho na Star Wars, což je absolutně skvělý koncept. Takže máme Aiden, Huska a Della. Family is a really important element in Star Wars, and one of the things that we wanted to make sure we captured is the dynamic between Garrick Versio and his daughter Aiden Versio. This is the catalyst for Aiden, where she learns the future of the Empire, and she's elevated to a point. Viděli jste tam ten mustek té lodi? Nemůžu tam zůstat bydlet. A tam chci být. I do need for her to understand why I'm gonna do what I'm gonna do. Aha, takže to bude. Dcera, otec, dynamika. Tak to vypadá moc dobře. Oh. Wait a second, please. Momentíček. Hele, zdá se to jenom mně, nebo celý ten obraz je trošku zkosený, což by mohlo napovídat to, že ta loď bude například padat, když ní budeme procházet. To by bylo super. Červenýho trpaslíka absolutně zbožňuju. Kdo by ho nezbožňoval? Jako Arnolda. Čau, Emile. Zmačkej to. A co jinak, Tome, máš se i nějakou Star Wars hru na mobil? Na mobilu nehraju. Maximálně tam mám malýho Cthulhu. This is the culmination of all the things that are good in the world. Video games, Star Wars, and a team of people that are willing to take the time. Okay. Začínám být nahypovaný i na Battlefront 2, takže. Takže nevím, jestli je dneska ve vzduchu nějaká zvláštní atmosféra, nebo jsem si dal do pití něco velmi zajímavého, ale hype is real. A zase, prosím, nehypujte Izrael, jo? Prostě hype is real. A tak jo, tak jdeme. A vezmeme to v rychlosti a záběr po záběru, jak už to tak bývá. A to hraješ betu, nebo ta hra už vyšla? Ne, díváme se na trailer. Ta-da. A co byl řád Jedi? A to byl řád, který byl před Jediema, ale byl to vlastně, ze kterého vlastně Jediové vznikli a vznikli z něj posléze i Sithové. A de facto to byl řád, který spojoval jak světlou, tak temnou stranu síly. Nevychází design křižníku 3D Imperial spíše od křižníku Herower než od Venátoru? Ne, od Venátoru to vychází.
Jaký byl řád před Jedi? To je přesně ten, o kterým se ptal. Je čas skočit na hype train. Přesně tak. Je přesně tak. Je čas skočit na hype train. Hele, teď mi všichni naposílejte donaty, ať si to můžeme ještě během tohohle livestreamu předobjednat, ať se cítím absolutně, absolutně na výši. Inferno Squad bude kanonická. Kdyby nebylo Dartha Bane, myslíš, že by Kánovo temné bratrstvo vyhrálo? To si vůbec nemyslím, protože Jediové měli připravený velmi zásadní protiútok. Dneska se to rozjelo, čekám, co ještě vydají. To já jsem taky zvědavý, předpokládám, že nás čeká ještě to, že uvidíme, jaký film bude po epizodě 8, teda po Hanu Solovi a po epizodě 9, protože to by měli dneska ještě oznámit. Takže wow! A já vím, že vyšlo už dneska na The Last Jedi Behind the Scene. Můžeš se podívat na začátku livestreamu, jsme ho řešili. Přesně tím způsobem, jak ho budeme řešit teďkon. Ve Star Wars fast food by skutečně byli. Tak. Tady se mi strašně líbí. Za prvý to, jak vyskočil ten Mon Calamariský křižník z hyperprostoru, to je prostě perfektní. A ty... To, jenom tenhle záběr bych si dokázal pouštět celý den, protože je to tak perfektní. Vidíte tam ty Y-wingy, vidíte tam ty CR-90, kdyby vidíte tady tu NC-80 nádhernou. No to je 90? Těžko říct. Tak, to bombarduje nejspíš tu loděnici a tady se mi líbí, jak naskakuje do toho TIE Fighteru, jak vidíme ten kokpit, jak nahazuje ty počítače těma páčkama a jak tady se jí logo Inferno Squad, že jo? A teď se tam spustí ten zaměřovací kříž, který znáte z toho, z epizody 4, anebo i ze hry TIE Fighter, takže fakt super. Nevím, za jak dlouho se to bude ohlašovat. Ale budu mít vedle puštěný StarWarsNews.net.com a budu se dívat, budu to dávat pravidelně, refreshovat, abych vám když tak donesl ty nejnovější informace i s obrázkama a tak dále. The idea of the Imperial perspective is you never really understand who they are. Death Trooper. People, right? How the organization works. Tohle je prostě krásný, jak na ten, na tu planetu, nebo na ten povrch, prostě dopadne to noha. Já když jsem zjistil, jak vlastně funguje ta noha toho AT-ATčka, mně to přišlo absolutně geniální. Absolutely an essential story. Musím jít, tak čau! A znáš YouTube kanál Hello Greedo? Samozřejmě, že znám Hello Greedo. Je to jeden z mých oblíbených YouTuberů. Tohle je prostě super. Jak ona dá tady nějakou tu schopnost, vyletí droidík a sejme toho droida. A můžeme se podívat trošičku blíž na ten interface, který je velmi podobný tomu multiplayerovému, což je podle mě dobře, protože je podle mě obrovská chyba mít vlastně singleplayerovou hru, která bude mít úplně jiný mechaniky, úplně jinak fungovat než multiplayerová, protože alespoň se v tom singlu můžete naučit trošičku základy toho ovládání, což je super. Jak dostal ten šok tím, je docela zajímavý. A otázka, asi zbytečná, ale budou tam teda i stealth mise, kde budeme muset tohle využívat, nebo bude všechno prostě prostřílet blástrama? Tak. Ale vyšly nové fotky z The Last Jedi, jukni na ně. Jukneme, určitě. Tak na Endoru. Pokud se díváte na Star Wars show, na oficiálním kanále Star Wars, tak jste mohli vidět rozhovor s tou herečkou, co hraje Aiden. A ten byl absolutně skvělý, protože ona se fakt během toho rozhovoru rozbrečela, protože nedokáže prostě pochopit to, že je ve Star Wars a já bych reagoval úplně stejně. Ahoj Marku. Janina Gavankar. Janina. Tyjo, ten výbuch té hvězdy smrti v téhle herní podobě bude mnohem větší šlupka než v tom filmu, což se těším. A pokud myslíš LEGO stavebnice, tak ty už jsme řešili v jednom z předchozích streamů. Tohle je pravděpodobně na Endoru pořád zničený ten generátor toho štítu, takže se budeme možná vracet. And what the galaxy was going to become. And it's interesting, does that...
Jestli se budeme moci takovýmhle šroťákem v TIE Fighteru proletět, tak přísahám Bůh s ním vlastním klobouk. Takový malý a papírový. Protože já se chci proletět v takovýchhle troskách, chci se prostě zastavit a pokochat se tím, hele, tohle je kus koreánský korvety. Prostě tahle ta planeta vypadá hodně drsně. Vidíte, jak to má... Na člověka z toho trošku dýchá středověk, to asi hlavně kvůli týhletý obrovský pevnosti, ale prostě ty ostrý hrany, ta budova je sice evidentně kulatá, ale všude jsou prostě ostrý hrany, ulice jsou rovný, jak podle pravítka. Opravdu tahle planeta vypadá velmi zajímavě a už se nemůžu dočkat, až se o ní dozvíme víc. A myslím, že ta kniha ve Star Wars 8 je Obi-Wanův deník. Je to jedna z možností. Já jsem někam dát hashtag, sorry. Jo, aha, to bylo na někom. Prostě mě se... Nevím, prostě mě se tahle ta cutscéna, protože to bude pravděpodobně cutscéna, strašně moc líbí právě kvůli tomu, že je velmi dynamická. Oni nestojí a nemluví spolu jen tak, ale prostě spolu jdou. On má nějaký své připomínky. A vypadá to, že prostě budou z ničeho velmi překvapení. Zavolej Lady Housku. Lady Houska tady není. Ta je hodně daleko. Ta je v Praze až. A kdo by neměl rád kapitána Lince z Arrowa? A teď všichni, jo, ho nesnáším. A já vám na to řeknu, furt lepší než Felicity. A vy mi řeknete, já nesnáším Felicity. Del vyrůstal na Coruscantu, super. Během rozkazu 66? Super. A je fajn, že si užijeme i trošku humoru, že to nebudou všichni takový ty imperiálové. Jo, jsme strašně drsní a brutální a arrogantní a všichni pod lidi jsou a prostě my jsme ti nejlepší z nejlepších a kdo je pod náma, tak vůbec neexistuje. Ne, užijeme si nějaký ten humor a... Pokud to bude alespoň taková úroveň humoru, jako byla například v The Republic Commando, tak to bude absolutně super. A fakt, jak jsem byl k tomu příběhu zpočátku skeptický, tak si začínám říkat, sakra Tome, možná si té hře příliš křivdil. Ale pak si vzpomenu na první EA Battlefront a všechno je zase pryč. Tak, jaká je tvá nejoblíbenější vystřižená scéna ve Star Wars? Ta s těma senátorama, ta je rozhodně super. Tak, tohle je otec Aiden Versio, nebo nejspíš, ten nám bude velit, a zase, podívejte se na tu nádheru. Tohle je ta planeta, to je jejich domovská planeta, tohle borce, a tohle je prostě krásný, ten pohled z toho okna toho hvězdného destruktoru. No neříkejte, nechtěli byste hrát hru, kde byste hráli za tohle chlapíka a celou dobu se nehli z můstku vesmírní lodě. To se musí prostě stát. Garrick Versio and his daughter Aiden Versio. This is the catalyst for Aiden, where she learns the future of the empire. Tam ta hvězda smrti. Nakreslená. Ale nějaký komik. Evidentně to mezi nima bude velmi, velmi skřípat. A jsem zvědavý, jestli tam na konci dojde k nějaký katarzi, anebo ne. Uvidíme. She's my daughter. She's all I have. Tak. I do need for her to understand why I'm gonna do what I'm gonna do. Myslíš, že bude nějak někdy hra z pohledu obyčejného vojáka, ale se silným příběhem? No, to je dobrá otázka, ale těžko říct. Dřív nebo později asi nějaký takovýhle příběh vznikne. Natočíš povídání o vystřížených scénách jednou určitě. Cesta zkázy je rozhodně jedna z nejlepších knížek, takže si doufám, že si ji užiješ. Co bychom mohli udělat pro to, aby jsme byli moderátory? Chodit často a... Prostě musím vědět, že je na tebe spolehnutí. Jinak prostě to, bohužel, přesto nepojede vlak. Tak. Tohle vypadá jako, nevím, co vám to připomíná, ale mě to trošku připomíná nějakou vybombardovanou část Felucci, ale zase tohle jsou spíš skály, než aby to byly ty velký stromy. Tady vidíme Luku v X-Wing, Luka Skywalkera. Jak víš, že to je Luke? No, poznám to podle toho, že prostě má na sobě černou a zelený světelný meč. Hm.
Tak, ale tohle to mi zase nepřijde, jako by bylo pokračování toho předchozího, protože tady zase vidíme docela jasně lávový pole a to mi zase sedí spíš na Sulust, než na cokoliv jiného. Ale kdo ví, možná tam vybuchla nějaká sopka, proto ty rostly nebo co to bylo, vypadaly tak divně. Kdo ví. This game in Battlefront 2 as a resource to take this information into future development projects. Cannot save them. Tak to se proletí trošičku. Doufám, že ne moc daleko. This is the culmination of all the things that are good in the world. Video. Co je zase tohle? To vypadá jako nějaký generátor elektrické energie někde za nějakým štítem. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. X-wingy, TIE Fightery. To musíte být odvážní a posouvat hranice, když jste to v jedničku tak těžce podělali. Oh, hyperpohon. A tohle je taky úplně super, nějaká obří bitva masivní. Až tak masivní, že X-wingy vypadávají z toho. A tady nějaký chudák, tohle to je novej. Tohle to bude nový klip u Impéria. Tohle se s vámi stane, když se postavíte Impériu. Vybouchne vám stíhačka do ksichtu. Tak. Viděl jsi někdy nějakýho herce ze Star Wars na vlastní oči? Neviděl, myslím. Tak Star Wars Battlefront 2. Takže doufám, že vám takovýto rozbor stačil. Wow. What? Děláte si srandu? Dělej, běž do druhého monitoru. Wow. Wow. Z Star Wars mám nejradši Hana Sola a velkou admirála Trona. Ten tvůj Discord mě docela láká, jdu si to stáhnout. OK, takže tady máme první plakát. Tady máme druhý plakát s Finem. Tady to je samozřejmě Rey. Ale s tím červeným opravdu vypadá jak červená karkulka. Princezna Leia, taky docela dobrý. OK. Takže to jsou tři nový plakáty. Všechny vypadají skvěle. Jo, jsou tady nový dva plakáty, tak se na ně podíváme. Tady je Lukův plakátek a tady je Kylův plakátek. Musím říct, že je fakt pěkný. A jak to, že má Luke v rukách svůj starý světelný meč, tyjo? A Anakinův světelný meč. A přitom ho má tady v rukách i Rey. Mají tam nějaký klonovací zařízení?